Počka i sinan, on vijede, ajde, on vijede. On vijede, pojde. Oba, vraci se, vraci se, pomol, vraci. Alo, tak, pomol, pomol si, pomol. Pomol, Luki. Tak. Pomol si, Lukáš. Vieš prísť od neho. Pomol. Leviak, Lukáš, Leviak, Levi. Tak, výborne. A všetký Luka hraje. Hraje si. Vyň, zerák, všetký zerák. Všetký zerák. Tak, výborne, výborne, Lukáš. Hlava, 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 poďme. Hop, hop, hop. Hraj si, Lukáš. Tak. Hop, hop, hop. Dobrej. Lukáš, rovné, tři údery do jedna, rovné. Rovné tři, tak, povol, povol a vrať se. Povol si, Luky, povol. Luky, pozor na hlavu. Čení. Tak. Zálky, tak. Hrej si, hrej si, píkej, píkej. A povol. Levý zvedák, lovi. Lukáš, povol. Lukáš, hlavy, levý zvedák, hlavy, levý zvedák, poďme, už, hopa, levý zvedák za tím. Luky, vidíš to, že to jde? Lukáš, jde to, pěkně. Klidu, pojď. Rej si, píkej, píkej, tak. Bravo, no, Lukáš, ano, do strany, povol. Ano, výborně, Lukáš, pěkně. Bravo, no. Lukáš, v klidu. Hej, Michej. Hop, hop, hop. Do strany, výborně, do strany, výborně. Výborně, Lukáš. Lukáš, dobrý. Uj, buj. Lukáš, uj, buj. Uj, buj. Hlava, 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 ano. Hlava, ano, restuj. Do strany. Ano, hej, hop, hop, hop. Pekne, pekne. Výborne, Lukáš, to je volo. Výborne, povol. Povol si, povol. Luky, povol, povol si. A vzadí, Luka, raje. Vzadí, byť, byť. Hop, povol, hop, povol. Lukáš, Lukáš, Lukáš. Vzadí a zadí vracejš. To je volo. Raz, dva údery vo mne. Volo. To je ono! 10, Luky! Zavier! Luky, zavier! Otoč se! Výborně! Konec prvního kola! Informace, kterou jsem si schválně nechal až po kole prvním. Hama Perjan má mezi svými spolubojovníky, spole trénujícími, který chodí také do boxárny, co je 109. Přes dívku, šicí stroj. Tempo, které borci nasadili, tak je opravdu obdivuhodné. Chtěl bych taky vážit 60 kg. Asi ne. Country out. Pěkně, Luky, pojď. Ano, nestuj, tak, výborně. Tak se hýbej. Ne, výborně, pojďme. Boží úplně. To je ono, Lukáš. Výborně, Lukáš, to je ono. Levý jak zadí. Dobře. Ještě jedno, ještě jedno. A pavol. Pavol si, nedrž ho. Lukáš, Lukáš. Dva údery! Dva! Rovné, rovné, Lukáš! Luky, rovné dávej! Rovné, rovné, dva! Raz, dva! Hej, pojďme! Raz, dva, pomoc! Hop!
Víte, oni si skončili! Pozor se, vrať! Daj, ukáž! No, nedrží opačne! Ježiš! No, udaj, ukáž, no! Buj, buj! Tak, šávo! Pát, pekne! Buj, buj! Hlava! Hlava, ukáž, tak! Tak, na druhou stranu! Na druhou stranu! Na druhou stranu! Tak, a tak, dva! Vylaď! Tak, dva! A si udej doňo! Tak, hej! Hej, do strany! Lukáš! Dva udej doňo, do strany! Lukáš, do strany, bieža, dva! Tak, a do strany! Hlavu dáva dolu! Lukáš, raz, dva, do zjeho, do strany! Tak! Hej! Hej! Pomol, raz, dva, pomol! Jere, pojme! Lukáš! Luky! Poslouchej! Raz, dva, pomol, do strany! Jere, pojme! Do strany se otoč! Nedržo! Pomol! Pomol si! Hej! Raz, dva! Lukáš, dva údery na mne! Dělej, závěr! Lukáš, závěr! Pojďme! Jere, pojďme! Raz, dva! Nezdáč! Nezdáčuj! Tak! Nezdáč, Lukáš! Tak, pěkně! Výborně! Tak! Ano! Lukáš! Lukáš! Nazdáčuj! Pojď, Luky, v klidu! 10, Lukáš! Zadiak, Lukáš! Zadiak! Lukáš! Zadiak! Konec druhého kola! Krásný mač! Borci mají necelých 60 vteřin na to, aby se občerstvili a čeká nás kolo třetí, tedy poslední tohoto mače. Neuvěřitelné tempo. Vůbec nezávidím našim fotografům, kteří musí zvládnout tak tyhle ty neuvěřitelně rychlé pohyby borců, tak aby výsledky za něco vůbec stály. Sekundanti z ringu. Lukáš je boží borec. Ne, Lukáš, ne! To je... Ne, Lukáš, pojďme, jele! Závěr! Tak. Celý, hama, to je ono! Tak, Vilej, tak! Výborně! Pomol! Áno! To je ono! Pojďme, jeden! Levy a zadní, pojďme! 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 Lukáš! Pojďme! Lukáš! Máči! Levy a zadní, pojďme! Levy a zadní, Lukáš, pojď! To je ono! Výborně! No konečně! Vidíš to, Luky? Lukáš! To je ono! Sedí! Hrej, sedí! A zase! Tak, ještě, hej! Hrej! A zadní, jak! Zadí, Lukáš! Pust mu to tam, pust! Tak! Pěkně! Sedí, hraj, sedí! Hraj, sedí! Tak, na stranu! Tak, hop, a vyleď! Vyleď! Ano! Tak! Na druhou stranu! Lukáš! Ze strany, do stranu! Na stranu! Tak, vyleď! Tak, a teď! Vynervuj ho! Pěkně! Do stran, Lukáš, do stran! Lukáš, hej! Malé zad. Hej, tak jen aby výral, no prdele, tak to je to prtice, kurva. Hej, co to je? Hej, Lukáš! Nedrž ho! Lukáš, do stran! Lukáš, do stran! Hlava! Lukáš, závěr, dělej! Nedržou! Tak to máčí!
Závěr! Lukáš, závěr! Závěr, Lukáš! Závěr! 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 Lukáš! Lukáš! Zadiak! Lukáš! Závěr! Zadiak! Zadiak! Dám, Lašťane! Zadiak! Do strany! Pojď do strany! Vylec! Vylec! Teď vylec! Áno! Áno! Tam! Výborne! Lukáš! Lukáš, hlava! Vylec! Jeden! Hej, raz, dva! Ďalej, raz, dva, deň! Správne! Deset, Lukáš! Deset! Lukáš, deset! Ďalej, poďme! Vypni ho! 10 sekúnd, Lukáš! Závier! Lukáš, závier! Závier, poď! Ďalej, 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 ďalej! Poďme, Jere, Váno, poďme ešte! Dobře. Koles tretí do kola! Tak, sme zvedali. Viděli jsme tyto dva borce, Lukáši Dekýše z BC Poruba, proti němu Hama a Perian ze Znojma. Borci připraveni. Poslední řádky druhého supervisora dnešního večera. Poměrem 3-0 vítězí borec z Modrého rohu. Perian věnoval tento zápas svému synovi Majkovi. Opravdu krásný zápas. Tato je váš potlesk, patří těmto dvěma borcům.